Dobrý den, kolegyně, kolegové. Po tom potlesku si připadám jak showman, že jo? Normálně na stážích ty potlesky většinou nemáme, když možná by to bylo milý. Já jenom jsem vás chtěl poprosit, já jsem tady nechal kolovat moji privátní prezenčku. To neznamená, že si budu dělat čárky, kdo tu byl a pak to nějak budu zohledňovat u zkoušky, to ne, ale prostě jenom abych to měl pro můj privátní deníček. Takže můžete tam i napsat cizí jména, jiný muří nohy, není důležitý se prezentovat a nic z toho nebude ani tak, jenom jsem o to chtěl poprosit, takže moc díky. My jsme s Monikou připravili povídání o dermatologii, přemýšleli jsme, jak to pojmout. Dermatologie, možná si to ani neuvědomíte, obsahuje asi 3000 chorob, z nichž já jako profesor znám, řekněme, 2500. A jinak běžně pracujeme s nějakýma 20-30 chorobama. My jsme z nich vybrali takový ty nejzajímavější a chtěli jsme na tom nějakým způsobem dokumentovat, co se za tu poslední dobu změnilo a jakým způsobem věda zasáhla i do našeho oboru, který si řada nepoučených laiků představuje, že jenom vytáhnete vždycky ze šuplíku nějaký krém, ideálně krém na boty nebo pastu na parkety a tím vyléčíte v kožním cokoliv. Tak to už řekněme 20-30 let ani v České republice neplatí a v zahraničí už to neplatí dlouho. A my s Monikou jsme pracovali, já 2 roky v Německu a půl roku ještě v Americe a Monika 4 roky v Německu a trošku jsme tam načuchli tou německou dermatologií a trošku tou americkou, ale tý se nechceme moc podobat, protože ta je hodně tak jako dermatoestetická. Tam se taková ta standardní medicína, kterou známe ze západní Evropy, moc v dermatologii nepreferuje a spíš se jede na tu komerci, která samozřejmě je velmi zajímavá, ale u nás chceme udělat takový fyziologický průsečík těchto dvou oblastí, ale určitě nechceme zanevřít na tu standardní medicínu, tak jak ji známe z té západní Evropy. A právě na základě toho jsme chtěli ukázat, že prostě ty pupínky, které na té kůži jsou, dneska umíme léčit nejen tedy externími prostředky, ale i řekněme nějakými modernějšími, sofistikovanějšími metodami a že už dneska nepoužíváme jenom tu empirii, která dřív fungovala, ale nevěděli jsme proč. Dneska už z větší části i víme, proč to funguje a můžeme tomu pomoct, aby to fungovalo líp i z toho biologického hlediska. Dneska víme, že psoriáza třeba není jenom onemocnění kůže. My jsme připouštěli, že existuje třeba kloubní forma lupenky, ale začínali jsme se, řekněme, na začátku 90. let zamýšlet i nad tím, že možná proč zrovna jenom klouby, proč to nepostihuje i jiný orgány. A dneska existují už důkazy, které jsou skutečně evidence-based, že dermatologie má celou řadu propojených dalších problémů, s kterými se setkáváme. Jsou to autoimunní choroby, respirační choroby, jsou tam psychiatrické problémy a hlavně třeba taková ta celá skupina chorob metabolického syndromu hraje velmi významnou roli u lupenky, čili obezita, diabetes, hypertenze, hyperlipidemie a s tím související urychlená ateroskleróza, větší riziko infarktu myokardu a vlastně dřívější úmrtí u pacientů třeba s těžkou lupenkou, které registrujeme u žen asi o 4,5 roku dříve a u mužů asi o 3,5 roku dříve. To není tím, že by ty ženy na tom byly hůř, ale naopak oni jsou na tom v běžné populaci líp a doženou to vlastně u té lupenky všechny ty rizikové faktory, které mají muži. A když se podíváme na tenhle ten obrázek, tak vidíme, že pacient s psoriázou, kterému už proto jeho trápení jsme vždycky říkali, že když má lupenku, tak je jinak úplně zdravej, tak vidíte, že to úplně zase tak neplatí a celá řada těch chorob, které jsou tady vyjmenované, tak jsou u lupenky častější, čili je to docela nemocný člověk.
srovnání komorbidit psoriatiků, kteří mají jenom postiženou kůži a kteří k tomu mají ještě psoriatickou artritidu, je vidět na téhleté tabulce, kde vidíme, že ty problémy, které má psoriatik, jsou umocněny tím, když tam je nějaký další systémový zánět, ať už těch kloubů a zřejmě i dalších orgánů. Ta patogeneze těch komorbidit je relativně složitá a vlastně souvisí s tím, že třeba ten chronický zánět je vlastně mediován stejnými mediátory, jako jsou mediátory zánětu, které vznikají při nebo spolupůsobí při jiných chorobách, jako je třeba interferon gamma nebo TNF-alfa, různé cytokíny ve formě třeba interleukínu 12, 23, 17 a dalších. Ta psoriatická artritida má nepříjemné záležitosti ve smyslu invalidizace pacienta, pokud se včas neléčí a může dojít dokonce k poškození malých kloubů rukou, kdy dojde k totálnímu zničení vlastně celého kloubu a vznikne obraz takzvaných teleskopických prstů, čili oni fungují opravdu jako anténa, akorát, že nechytají rádio, ale jsou prostě pohyblivé v tom podélném směru a můžete s nima hejbat a samozřejmě z druhého pohledu jsou z hlediska funkčnosti nefunkční. Psoriáza obezita je zásadní problém. Pacienti s psoriázou mají sklon k obezitě. My jsme si vždycky mysleli, že je to tím, že prostě nemají jinou radost, protože mají prostě kůži nevzhlednou, tak se aspoň dopřávají nějaký dobrý jídlo a trošku pití, takže mají tu hepatopatii a obezitu. Ale dneska víme, že to vlastně celé souvisí s tou patogenezou toho onemocnění a vlastně podobné problémy, jako je vytvářející se obezita, vytvářející se diabetes mellitus druhého typu, takže také vzniká psoriáza. To riziko psoriázy a diabetu u středně těžké a těžké psoriázy, jak vidíme na tomhletom obrázku, je výrazně vyšší. Vidíme, že ten průměr těch jednotlivých pozorování je výrazně posunut doprava, takže to OR je téměř 2. Dermatolog musí taky kouknout pacientovi i do oka, přestože ne vždycky by se to dalo očekávat, ale uveitidy, skleritidy, episkleritidy jsou také jednou ze změn, které vznikají u pacientů s psoriázou. A já už jsem tady zmiňoval, že u středně těžké a těžké psoriázy, pokud se neléčí, tak můžeme očekávat, že bude i mortalita vyšší, takže prostě na kůži se vlastně umírá a ne neumírá, jak se vždycky dříve říkalo. Ta středně těžká psoriáza je onemocnění, které je nevzhledné, takže zasahuje pacientovi do kvality jeho života, zvyšuje jeho sklon k různým depresivním stavům. Říká se, že pacient se středně těžkou až těžkou psoriázou někdy ve svém životě uvažoval zhruba v 10% případů o sebevraždě, čili je to onemocnění a je to asi zřejmě pochopitelné, když někdo tohle to má na těle a to neznamená jenom, že je to nevzhledné, ale má to samozřejmě všechny ty symptomy zánětu, tak jak je známe z patofyziologie, čili vidíme, že je to onemocnění, které dovede pozlobit. Dneska už nepoužíváme jenom zevní léčbu, jak jsem říkal, nebo systémovou léčbu, to znamená cyklosporin, metotrexát nebo retinoidy, případně doplněné o fototerapii, balneofototerapii, ale máme i moderní léky ze skupiny Biologic. To jsou léky, které využívají vlastně protizánětlivých účinků. Jako první biologikum byl efalizumab, s tím už jsme se ale rozloučili, protože on trošku zlobil a dělal nám virové infekce mozku, takže několik pacientů zemřelo právě na léčbu tímhletím biologikem, ale v té době už byly na trhu další preparáty, ať už ze skupiny anti TNF, ať už jako monoklonální protilátky adalimumab nebo infliximab, tak fúzní protein etanercept.
To jsou léky, které znáte, ale taky z revmatologie, znáte je z gastroenterologie a znáte je vlastně v dermatologii, nejen u psoriázy, ale my dneska používáme tyhle ty preparáty třeba na léčbu hidradenitis supurativa a dalších. A máme i další skupinu, která blokuje vlastně interleukiny, ten ustekinumab, ten blokuje interleukin 12 a 23, sekukinumab, ten blokuje potom interleukin 17 a objevují se další a další biologika, která budou na trhu. Abych dlouho nepovídal o tom, že teda jsou nějaký léky, tak i u těch těžkých pacientů dneska jsme schopni nabídnout, jak se říká, vyčištěnou kůži. To je z americké terminologie, prostě kůže bez projevů. Stejně tak i takové, člověk by řekl na první pohled, nicotné problémy, jako jsou třeba formy nehtové psoriázy, ale pro pacienty velmi významný problém, protože je společensky diskvalifikuje, když má někdo takovéhle nehty a je to bankovní úřednice, tak prostě to nevypadá hezky a zase v rukavicích, když předává bankovky, tak to může vypadat, že jsou nějakým způsobem nečisté. Takže zase jsme schopni dosáhnout klinicky příznivého efektu. Dost už o psoriáze, já bych chtěl říct, že dermatologie jako věda postupuje i v takových těch oblastech, kde bychom třeba ani nějaký extrémně vědecký přístup neočekávali, ale i tam probíhá ne věda v laboratoři, tak jak ji známe, čili ten základní výzkum, ale klinický výzkum. A takovým typickým příkladem je třeba rinofima. To je onemocnění, které se vyskytuje asi u 10% pacientů s rozáceou a dochází vlastně k hyperplázii tkání na nose. Ono to nemusí být vždycky jenom na nose, ale může to být i v jiných oblastech obličeje především. Takže může to být třeba metofima, která je na čele, nebo to může být gnátofima na bradě, nebo otofima na uchu a tak dále. Všechno tohleto se dřív léčilo vlastně tak, že se to excidovalo, pak se tam dávaly buď volné transplantáty a byla tam ošklivá záplata, nebo se tam zase na druhou stranu dávaly třeba dělali přesunové plastiky, takže pacient měl ten obličej rozřezaný způsobem, který není úplně hezký, ale postupně se vlastně klinicky zjišťovalo, že v tom obličeji, především tedy na nosu, je natolik tak masivní folikulární aparát, z kterého ta epidermis vždycky zregeneruje a že není potřeba dělat nějaké velké výkony, že v podstatě stačí, tak jak to dělá třeba sochař, to, co tam nepatří, tak ořezat. Čili tímto způsobem můžete v lokální anestezii prostě odřezávat, koagulovat. Ono to krvácí. V době, když jsme se ještě nebáli AIDSu, tak jsme dokonce frézovali ten obličej vysokoobrátkovou frézou. Dneska už to frézování právě z toho důvodu, že když jste skončili takový ten výkon, a já jsem jich taky pár udělal, ale naštěstí infikovaný nejsem, tak opravdu člověk byl od červeného aerosolu, ale i místnost byla od červeného aerosolu, takže sice bylo to hezky vyfrézovaný, krásný tvar, přesně tak, jak to dělají třeba sochaři, ale bohužel mělo to i tyhle ty nežádoucí účinky, ale vy tím skalpelem můžete velice pěkně tu tkáň namodelovat a já vám tady ukážu pár obrázků, jakým způsobem se dá z nosu, který není úplně vzhledný a určitě každého upoutá, udělat nos, který je relativně přijatelný. Samozřejmě, že to není nos nějakého 16-letého frajera, ale je to prostě nos, který je akceptabilní, funkční a není tak nápadný, jak bychom si mysleli. Čili tady vidíme nějakého téměř Pinokia a tady ten nos už je zkrácený tak, jak to funguje v tom filmu. Zrovna tak tady vidíte zase velmi pěkný kosmetický efekt. Tady je metoarinofima propojená dohromady, zase vidíte, že ten klinický obraz je přijatelný, že prostě z toho, řekněme, až trošku hororového obrazu
se dostanete na obličej, který samozřejmě není primárně vhodný do nějakého hollywoodského filmu, kde mají být všichni krásní a mladí, ale je to prostě přijatelný klinický obraz. Možná si řeknete, co se dá dělat s takovýmhle obrazem, ale i to je řešitelný. Zase vezmete skalpel a diatermokoagulační nástroj a začnete prostě odstraňovat to, co tam nepatří. Bohužel třeba tady už se to asi neobejde bez nějaké plošnější jizvy, ale i tak je ten efekt velmi akceptabilní pro toho pacienta, když porovnáte ten levý a pravý obrázek, tak si myslím, že ten pacient je schopen aspoň přinést čokoládu nakonec. Tak, ale já jsem slíbil, že budu mluvit o anti-agingu. To je další oblast, která, jak říkám, dominuje hlavně v té americké dermatologii. Němci, Francouzi, Rakušáci, ty ji velice striktně zase oddělují, tuhletu oblast od dermatologie a berou prostě takovou tu medicínskou část a tu, řekněme, kosmetickou nebo dermokosmetickou nebo estetickou dermatologii. U nás já a moji kolegové se snažíme tyhle ty dvě oblasti propojit. Má to logiku, protože pacient k vám přijde a má sice nějaké kožní onemocnění nebo někdy ho i nemá, ale prostě chce odcházet a vypadat mladší, hezčí, než před tím onemocněním nebo než před tím, když k vám přišel do ordinace. A když mu to nenabídnete, tak on jde někam jinam, což třeba naše sestřičky na ambulanci by uvítali, ale my, kteří uvažujeme nejen tak, že chceme tomu pacientovi poskytnout něco dobrého, ale taky, že chceme něco vydělat, protože to nehradí pojišťovna, tak je potřeba tyhle ty dvě oblasti sladit, propojit, čili nespadnout prostě do té strašné rutiny té estetické dermatologie, tak jak to dělá většina amerických dermatologů, ale na druhou stranu jenom neustrnout prostě na té vědě a na té školní medicíně z toho dermatologického pohledu, jak to dělají třeba ty Němci. Musíme vycházet z toho, že prostě populace stárne, že ne vždycky nás tady můžou nahradit jenom Ukrajinci, tak jak to říká ministerstvo zdravotnictví, ale že přeci jenom jako nějaká ta populace tady zůstane a takový ten cíl toho ministra financí, který je, že prostě pacient má pracovat do 65, platit sociální, zdravotní a daně a v těch 65 přestat pracovat a umřít, se ne vždycky podaří. Čili je celá řada lidí, kteří přežívají a kteří chtějí vypadat pěkně, protože co si budeme povídat, zítra je trimet job a když přijdete na nějaký pohovor a budete vypadat divně, tak vás nevemou, protože ten první kontakt je důležitý, musíte tam nějak zaujmout. Samozřejmě může opravdu profík zaujmout třeba těma dlouhýma mastnýma vlasama a tak, ale ne vždycky to funguje tak, jak se má ta duše, ta je vidět až na tom druhém, třetím kroku a nikoliv hned při tom prvním desetiminutovém pohovoru. Čili i v obchodě a i samozřejmě v mezilidských vztazích platí, že obal prodává. Čili my se musíme trošku snažit pečovat i o ten obal. A to je důležitý, protože ta anti-agingová medicína má vlastně působit preventivně, aby jsme si zbytečně kůži a samozřejmě i organismus nepoškozovali a na druhou stranu prostě přibrzdit nebo dokonce se snažit úplně zastavit ty přirozené biologické hodiny, které máme každý nějak naprogramované, čili na jedné straně přitlumit trošku to intrinzické stárnutí a zároveň omezit ty nepříznivé faktory, které nám působí ty extrinzické vlivy na to stárnutí a zároveň třeba i se pokusit něco vylepšit. Tohle to je sousedka na chatě, která si myslí, že nemá vrásky a nic a já jsem jí nenápadně vyfotil a udělal jsem si výřez toho detailu, abych vám ukázal, jak je to stárnutí charakterizovaný. Takže snížená syntéza kolagenních vláken vede k tomu, že máme vrásky. Narušení kožní bariéry a hydratace vede k tomu, že ta kůže je taková jako splasklá, prostě prázdnější balónek,
který samozřejmě povislej, chybí ten objem v té tkáni. Nepravidelný pigmentace, přesuny pigmentu, my tomu říkáme dokonce v tom pokročilejším stádiu poikilodermie, a pak je to ztráta pevnosti a pružnosti, která je především způsobena ve středních vrstvách kůže, čili v kóriu, kde se tvoří elastoidní degenerace kolagenních vláken. To znamená, že jsou tahle ta vlákna poškozována zevními vlivy, především ultrafialovým zářením. Na biologické úrovni s tím nic neuděláme. Tam je Hayflickův limit, který prostě říká, že buňka se má dělit několikrát a pak se prostě už přestává dělit nebo se zpomaluje to dělení a že se to přibrzďuje. Čili v podstatě musíme připustit, že stárneme, ale můžeme to nějakým způsobem ovlivňovat. My se toho dotyčného vyptáme, jak během toho života zlobil, co dělá a jakým způsobem to může omezit. Není to nový jev, že se snažíme vypadat pěkně. I tahle ta ošklivá paní měla svého estetického doktora, který dokonce jako na sádrovém otisku jejího obličeje postupně ukazoval své úspěchy v oblasti anti-agingu. Dneska k tomu máme mnohem zajímavější techniku, ať už neinvazivní, to jsou takové ty různé mašinky, které vám změří, jestli kůže je pružná, to je takový malinký vysavač, který přicucne kůži, zase ji pustí a hodí vám to digitální hodnotu. Si možná řeknete, teď to vidím. Samozřejmě, že to vidíte, ale to teď to vidím, vám nikdo nezaplatí, ale když je u toho ten přístroj, tak si to můžete vykalkulovat. A potom jsou invazivní výkony a to jsou různý monoperoxidázové techniky, které vám měří množství kolagenu a tak dále. Můžete změřit tloušťku epidermis, metaloproteinázy a tak. Stupně stárnutí asi nejsou potřeba, prostě nejdřív malý vrásky, pak větší vrásky a potom hodně vrásek a splihlá kůže. V podstatě ti klienti k nám chodí nějak, řekněme, v tomhle tom stavu a chtěli by vypadat nějak takhle. Nebo dokonce, aby jsme to trošku humanizovali, tak prostě ta naše sousedka vypadá takhle a i když si to třeba neuvědomuje, tak by přeci jenom chtěla vypadat takhle. A k tomu právě slouží jak dermokosmetika na jedné straně, to znamená, ale ne je takový to prostě, že v televizi máte Mr. a Mrs. Hair a porostou vám vlasy, ale je to dermokosmetika, která je evidence-based, to znamená, existuje tam nějaký výzkum, musíme mít zdůvodnění toho, proč používáme některé prostředky, jakým způsobem fungují a v nějakém dvojitém slepém pokusu také ukážeme, že to opravdu funguje. A navíc mělo by to být personalizováno, to znamená, mělo by to respektovat věk, typ kůže a podobně. V tom anti-agingu nám pomáhají nejrůznější faktory, to znamená třeba užívání vitamínu a koenzymu, na druhé straně třeba rostlinné extrakty, flavonoidy, polyfenoly, třeba když budete pít hodně červeného vína, ale to je tak 4-5 litrů, tak máte tolik těch antioxidantů, že prostě budete zdravější, ale samozřejmě poděláte si přitom játra, čili tam je potřeba zvolit ten správný mechanismus. A polypeptidy a růstové faktory, to je taková dneska diskutovaná oblast, jestli má cenu prostě 70-letýmu člověkovi dávat nějaký růstový faktor tak, aby jsme riskovali třeba nějaký nádorový bujení jenom za tu cenu, aby vypadal trošku mladší, ale i tím směrem se výzkum pohybuje. Tady vidíte ten rozdíl mezi mladou a říkejme tomu zralou kůží, prostě starou kůží, čili vidíte, že to kórium vypadá opravdu trošku prořídlejc než u té mladší kůže. O těch vitamínech už jsem tady říkal, vitamin A a jeho deriváty neboli retinoidy jsou dneska takový highlight toho anti-agingu a určitě v každém lepším krému, který máte proti stárnutí, tak jsou retinoidy obsaženy. Vitamin C, vitamin E ještě možná, ale ten C vitamin, tam je vždycky pro to lokální použití otázka, jestli se vůbec do té kůže dostane. O flavonoidech jsem už tady říkal, ale to, co je důležité a co by nás možná primárně nenapadlo, je vlastně obsah vody v té kůži. Akvaporiny, které poprvé objevil Petr Egre, vlastně ukázal, že tam probíhá aktivní transport vody a že ta voda v té kůži
kůži je velmi důležitá. A my se snažíme nějakým způsobem ji tam dostat. Modelky to dělají tak, že prostě od rána do večera, a co modelky, medici prostě mají flašku na stole a celý den popíjí. Čili to je anti-aging. Ale ta voda tam dlouho nevydrží, čili my tam potřebujeme nějakým způsobem zachytit. Tomu nám pomáhá kyselina hyaluronová, to znamená, když chcete zvětšit objem, to znamená i přitom odstranit vrásky, tak to musíte udělat tak, že aplikujete kyselinu hyaluronovou a ona na sebe naváže vodu. Zhruba 100 až 150 molekul navážete vody, navážete na jednu molekulu kyseliny hyaluronové, čili tím zvětšíte pěkně objem té tkáně. Na druhou stranu kyselina hyaluronová také funguje jako antioxidant, to taky potřebujeme jako prevenci toho dalšího poškozování, o té afinitě vody jsem tady říkal, a kyselina hyaluronová je důležitá jako signální molekula, která nám zvyšuje třeba expresi interleukinu 8 a na druhou stranu brání apoptóze keratinocytů, čili zase docela fajn anti-agingový produkt. A jak ji používáme? No prostě aplikujeme ji do míst, kde ten objem chybí, čili třeba tady do těch mimických vrásek. Nesmíme to samozřejmě přehnat, aby jsme to neměli jako dýchací přístroj od potápěče, ale vidíte, že ten rozdíl na těch obrázcích je tady. U té pacientky se to dokonce zkombinovalo s botulotoxinem za vteřinku, o něm budu také mluvit. Důležitá je také fotoprotekce, to znamená chránění se proti sluníčku. Vidíte tu šílenou poikilodermii, kterou má tahle ta modelka. Je to blondýna, která prostě musí být profesionálně trošku tmavší, než blondýny běžně jsou, a proto tráví hodně času na sluníčku. Ale třeba tenhle ten šofér kamionu docela hezky dokumentuje to, že ta pravá strana obličeje vyjadřuje nějaký věk a z druhé strany mu svítí do kamionu sluníčko a ta druhá strana vypadá takhle. To bylo publikováno v New England Journal of Medicine, takže docela prestižní časopis. A tady vidíte, co to dlouhodobé působení ultrafialového záření dělá s takovýmhle pěkným obličejem. V 60. letech se říkalo, kam nechodí slunce, tam chodí doktor. Dneska je to naopak, ale stejně toho opálení se asi nemůžeme zříct. Pardon. Protože ta kůže prostě vypadá líp, když je hnědá. To je jasný. Nebo když se podíváte na tohohle toho kluka, tak ho prostě v Hollywoodu neprodáte, ale tohle je prostě James Bond. Jo. Čili jako něco tam hraje, je to důležitý, ale dneska máme třeba dihydroxyaceton, což je vlastně chemikálie, kterou dáváte na kůži a obarvujete tím rohovou vrstvou, ale je potřeba tohleto barvení dělat tak třikrát za týden a není to úplně praktické, protože je to vlastně ušmudlaná rohová vrstva, takže když máte bílou blůzečku, tak ji máte strašně rychle za pár hodin špinavou. Existuje ale třeba melanotan, což jsou tabletky, které vám stimulují melanocyty, stimulující hormon, a můžete vlastně dosáhnout takovéhle pěkné nepřirozené barvy. Výživa je důležitá, kouření a tak dále není úplně vhodné. O hormonální terapii a o růstových faktorech jsem tady mluvil, to nemám moc rád. Nutrikosmetika jsou vlastně ty vitaminky, existuje spousta prostředků, které pomáhají, ale taky ten botulotoxin, který vlastně je jed, který dělá relaxaci na muskulosvalové plotence. Takže kdo se rád takhle mračí, tak prostě když mu píchnete botulotoxin, tak má utrum, nemračí se, kůži má napnutou, hladkou, krásný čelíčko, stejně tak je to třeba kolem očí, takové ty kuřácké rty zase jsou takhle pěkný. Nesmí to samozřejmě přehnat, protože pak půl roku ta dotyčná nemůže pít ze skleničky, ale musí pít brčkem, protože voda vytejká, když nestáhnete musculus orbicularis oris.
takže zase pěkná relaxace a zřejmě nepřehnaná, protože se pacientka usmívala. Tady zase vidíte na čele, jak to funguje, zase krásně zrelaxovaný čelo. U mužů to taky někdy bývá, tady si musíme dát pozor na tenhle ten zvídavý výraz, který někdy dosáhnete tím, že ty postranní partie v obočí se zvednou. U žen je sexy, ale u mužů ne. Čili tam žena jako má být překvapená, když muž něco inteligentního řekne, ale u mužů zase to normálně neočekáváme. To, co je takový jako sporný, ale samozřejmě v dermatologii taky možný, je použití různých vláken na zvednutí, na udělání takového liftingu na, v dané oblasti. Koukám, jestli to video se natáhne nebo ne. Ale možná je lepší, že se nenatáhne, protože takhle večer by se vám mohlo přestat chtít spát. A to by byla škoda, já nevím, jestli nejde pustit. Asi počítač je natolik, je to kouzlí, no uvidíme. Je to můj poslední slide, já předám slovo Monice, možná ještě se za chvilku rozběhne. V podstatě ty vlákna se používají tak, že zavěsíte provázek někde tady za boltcem, protáhnete ho takovou háčkovací jehlicí pod krkem, dvakrát, třikrát, a vytáhnete nahoru. Jo? Čili je to takovej lifting, musíte si dát samozřejmě pozor na to, aby ty vlákna nebyly vidět, čili nedáte ani moc hluboko, ani moc mělko, ale taky je to hit, řekněme, posledních teďka několik let, jak se to dělá. Ale já předám slovo Monice, protože ta vás vyděsí kožníma nádorama, což je dobře, protože si musíme uvědomit, že nikdo proti nejsme chráněn, zvláště ne ten, který neužívá fotoprotekci. A Monika má pro vás ještě takový milý překvapení, na konci vám dá jednu otázku a první tři, kteří vykřiknou správnou odpověď, tak něco od nás vyhrajou. Tak, je to dole. Ne. Či anime nebude vidět? Nevím, zkus to. Jenom já jsem mám dres. Dobrý? Tak jo, já možná půjdu takhle. Tak dobrý podvečer, dámy a pánové. Já si dovolím obrátit vaši pozornost na téma, které je trošičku vážnější, ale které je doslova mojí parketou. A budu hovořit o dermato-onkologii a o nádoru, který jednoznačně vévodí této specializaci, protože má určitá specifika, o kterých určitě stojí za to dneska hovořit. A jak už říká název, tak melanom pochází tedy z melanocytů, což jsou pigmentotvorné buňky, které jsou typicky lokalizovány v epidermis, a jejich primární a základní funkcí je v podstatě to, že předávají melanin, tedy pigment, okolním keratinocytům a v podstatě je kůže dobře chráněna proti slunečnímu záření. Maligní melanom je jeden z nejagresivnějších nádorů vůbec, a když se podíváte například na toto srovnání například s karcinomem prsu, kde se ukazuje, že když se objeví nádor, který má zhruba 4 mm rozměr, tedy tloušťku, tak je odpovědný za 5% úmrtnost během 5 let. Pokud se objeví melanom se stejnými charakteristikami, to znamená, že jeho tloušťka je 4 mm, připraví svého nositele během 5 let zhruba v 50% o život. Jedná se tedy o nádor, který je vysoce agresivní, a je to zejména z toho důvodu, že v podstatě už v těch ranních fázích, kdy vypadá jako v podstatě obyčejné znaménko, může metastazovat, a to už přes lymfatický, ale i krevní systém. Ty karty jsou rozdány poměrně spravedlivě, zhruba stejné procento žen onemocní jako mužů, a průměrný věk pacienta s melanomem je 54 let. A tady je taková v podstatě relativně smutná tabulka, která ukazuje, o kolik let nás připraví jednotlivé nádory průměrně za život. Samozřejmě nejvíce let se týká těch dětských onkologických onemocnění nebo nádorů varlat, ale jak vidíte, tak melanom v průměru připraví svého nositele o zhruba asi 19 let. A to právě souvisí s tím, že v podstatě, když onemocní 54-letý člověk, tak je to relativně mladý člověk, který má ještě dlouhý život před sebou, a v některých případech to prostě neskončí dobře.
A co se týká té incidence, to je určitě taky zajímavý údaj, protože melanom patří k těm onkologickým onemocněním, kde ta incidence se postupně zvyšuje, a to relativně rychlo. Incidencí myslíme vlastně počet nových případů na tomto obrázku, tedy vlastně ta incidence, která přilévá do té prevalenční vany ještě více pacientů. A toto jsou data, která se týkají České republiky, a jak vidíte, někdy od roku 1970 si ÚZIS vede statistiky o všech nádorových onemocněních v České republice, a vidíte, že v podstatě těch případů melanomů stále přibývá. Ukazuje se, že zhruba od roku 1970 máme 7x více pacientů s melanomem. A my si určitě pokládáme otázku, co zatím stojí. Jsou to asi zhruba 3 faktory. Jedním z nich je stárnutí populace, to znamená, že se dožíváme stále vyššího věku. Tím druhým důležitým faktorem je snížení ozonové vrstvy a také paradoxně i naše dobrá nebo vysoká životní úroveň. Co se týká stárnutí populace, tenhle graf už jste tady viděli, já se na něj podívám trošičku z jiné stránky, a to, že jak vidíte, tak ženy už standardně přežívají asi zhruba o 3 roky déle než muži, ale předpokládá se, že v roce 2050 průměrný věk českého občana bude 83 let. A samozřejmě čím více toho sluníčka ta kůže za život nachytá, tím je náchylnější k tomu, aby se na ní vyvinul nějaký kožní nádor, který souvisí s ultrafialovým zářením. Co se týká snížení ozonové vrstvy, víte, že o takzvané ozonové díře se nejvíce hovořilo v souvislosti s jižní polokoulí, tedy s Austrálií nebo s Novým Zélandem. Ten problém se už ale týká také střední Evropy. A tohle jsou moc pěkná data, která ukazují měření ze solární ozonové laboratoře, která je v Hradci Králové a která zhruba od roku 1970 měří množství ozonu nad Českou republikou. A měří se to v takzvaných Dobsonových jednotkách. A co se ukázalo, že od roku 1970 v podstatě nad Českou republikou kleslo množství ozonu o 7%. Což byste si mohli říct, že je v podstatě málo. Nicméně každé procento znamená velké vlastně škody, které se týkají našeho zdraví. A tak, když se hovoří například o 10% úbytku ozonu, jak je to například v Austrálii, tak to znamená 20% nárůst množství ultrafialového záření na tom konkrétním zemském povrchu a 40% nárůst kožní rakoviny. A tady to vidíte takhle pěkně u těch křivek, které jsou dány před sebe, takže v podstatě takto klesá množství ozonu nad Českou republikou a takto se zvyšuje incidence maligního melanomu. A co se týká vysoké životní úrovně, tak se spekuluje o tom, že v podstatě ten melanom se začal jeho incidence zvyšovat zhruba někdy od roku 1970-80, kdy se zvyšovala i finanční bonita. Lidi ve střední Evropě začali více cestovat, což více souvisí také s tím, že dostáváme nebo nachytáváme více ultrafialového záření. Takže teď už je jenom na to, na nás, jak bude vypadat ta křivka té incidence, zda bude vypadat takto nebo takto. Ale pravděpodobně se incidence bude stále zvyšovat, protože když se podíváme na ty obrázky, které ukazují například pláže, jak vypadaly před 100 lety a dneska, tak jasně vidíme, že tam těch lidí přibylo. Muži to nejraději slyší, ale stále nejvyšší incidence se týká mužů, a to zejména kolem 50 let, a problém s nimi je takový, že se zaprvé málo chrání před ultrafialovým zářením, protože bohužel stále nejlepší ochranou jsou krémy a muži, jak je známo, se neradi mažou a také podceňují ty preventivní kontroly, které rádi děláme, a proto chodí s takto rozvinutými nádory, jako vidíte tady na obrázku. A to se týká zejména melanomu na trupu, protože muži se už méně dívají do zrcadla, už vůbec se nedívají na svoje záda, takže nakonec upozorní třeba masérka nebo žena, že se na zádech něco děje. Co se týká etiologie melanomu, my se stále samozřejmě ptáme na to, jaké jsou jiné faktory, kromě ultrafialového záření, které se podílí na vzniku tohoto nádoru, a jedním z nich je například genetika. My víme, že zhruba asi 10% našich pacientů má někoho v rodině, kdo onemocněl kožním nádorem. Jsou to i velké kongenitální névy, to znamená, že dítě, které se narodí už se znaménkem, anebo ho velice brzo po narození se u něj vyvine, a i také imunosupresivní se
ať už jsou to HIV pacienti, anebo ti, které třeba imunosuprimujeme jatrogeně, například po transplantacích. A genetická dispozice, tady u té dámy hovoříme o takzvaném syndromu dysplastických névů. To je v podstatě syndrom, který se vyvíjí na genetickém základě a jsou to lidé, kteří zhruba někdy kolem puberty se na jejich kůži začínají objevovat znaménka a jejich charakteristikou je to, že jsou různá, mají, jak vidíte, různou barvu, různou velikost a ta orientace v takovém terénu je poměrně složitá i pro dermatologa. A docela se tady osvědčuje se řídit podle pravidla ošklivého kačátka, prostě to znaménko, které nejvíce vybočuje, to, které je nejtmavší a největší, většinou také bývá melanom, tak jak to bylo u této pacientky. A těch pacientů je samozřejmě více, vidíte, že někdo těch znamének má na sobě prostě stovky, takže když přijde na kontrolu k dermatologovi, tak věřte, že takové vyšetření trvá třeba 30 minut, než se třeba ten jeden konkrétní melanom na takové kůži objeví. Tak a toto jsou kongenitální névy, pro vás možná věc, kterou jste tak často neviděli, my už jich vidíme víc na kožním. Jsou to opravdu obrovské névy, tady kdybychom tu dámu otočili, tak bychom zjistili, že se jedná o cirkulární projev a proto se jim také říká někdy plavkové névy a tohle to jsou dvě dámy, které tady ukazuji, jak říkám vždycky na stážích, zejména z toho důvodu, že pokud se rozhodnete dělat pediatrii, tak je dobré prostě takové pacienty poslat na kožní. Obě byly u mě poprvé u dermatologa. Té první bylo 16 let a měla tento velký kongenitální névus na trupu a tohle bylo 24 let, byla z Brna a u ní jsme teda také excidovali jeden černý tady nodulus na rameni a byl to melanom a ona ve svých 25 letech zemřela. To znamená, že tyhle ty opravdu velké kongenitální névy, to znamená, že mají v dospělosti více než 20 cm v průměru, jsou bohužel náchylné k tomu, aby se v jejich terénu vyvinul melanom. A o ultrafialovém záření už jsme tady hovořili. Nejčastěji onemocní melanomem fototyp takzvaný 1 a 2, to jsou pacienti nebo lidé, kteří mají hodně světlý fototyp, jsou to většinou blondiáci s modrýma očima nebo rusovlasí lidé, ale ještě lepší, než se podívat na ten fenotyp konkrétního člověka, je se zeptat, jak reaguje vaše kůže, když jdete v červnu zhruba hodinu na sluníčko. A pokud vám řekne, že na sluníčko vůbec nechodí, protože prakticky nikdy nespigmentuje, nebo vám řekne, že se vždycky spálí, ale jenom občas pigmentuje, tak je to jasný fototyp 1 a 2, tedy pacient nebo člověk, který je náchylnější k tomu, aby se v jeho životě objevil nějaký kožní nádor. A tohle to možná znáte sami od sebe nebo ze své rodiny. Je to něco, o čem hovoříme jako o dermatitis solaris. Podílí se na tom zejména UVB záření a je to v podstatě to, o čem hovoříme jako o spálení kůže. A melanom se většinou nevyvíjí u pacientů, kteří chronicky chodí na sluníčko nebo třeba kteří chronicky, ale ne tak často navštěvují solária, ale zejména u pacientů, kteří si nedávají pozor a párkrát za život se spálí do puchýřů. Čili spálení do puchýřů je v podstatě to nejdůležitější, co ovlivňuje to, zda se u nás melanom objeví či nikoliv. A sluneční záření se dělí zhruba na tyto tři spektra. To naštěstí to UVC záření na zemský povrch vůbec nedopadá, protože je právě ozonem odfiltrováno, jinak je vysoce kancerogenní a daleko zajímavější je UVB záření, které se právě podílí na spálení kůže. Ale abychom byli spravedliví, tak sluneční záření je samozřejmě také důležité pro nás a zejména pro náš kostní systém, ale ukazuje se, že i pro jiné systémy a to z toho důvodu, že pořád sluneční záření přes kůži je nejlepším producentem kvalitního vitamínu D, což je důležité tady zmínit. A takže je to jako s tím, jaký byste si dali toast k snídani, tak určitě by to nebyl tento ani tento, ale byl by to někde toast uprostřed, takže se slunečním zářením asi jeho absolutní nedostatek pro náš organismus není zdravý, ale také jeho nadbytek určitě naší kůži nesvědčí. A tady ještě obrázek z té pláže, o které jsem hovořila, že takhle vypadala pláž na Floridě před 100 lety, takhle vypadá dneska pláž někde v Itálii, takže vidíte, že se dá předpokládat, že těch kožních nádorů bohužel asi přibývat bude.
Tak a abych to uvedla na pravou míru, tak samozřejmě melanom není tím nejčastějším kožním nádorem. Daleko častější je bazaliom a také spinaliom a spolu s melanomem tvoří zhruba čtvrtinu všech nádorů, které se v České republice objeví. Když se bavíme o bazaliomu a spinaliomu, tak jsou to samozřejmě zhoubné nádory, ale které naštěstí od melanomu nemetastazují, to znamená, že neohrožují svého nositele na životě. Čili já vždycky pacientům říkám, že je to něco jako hodná rakovina. Ale jak vidíte, ani takový ten rozsáhlý bazaliom nebo spinaliom nemusí vypadat úplně pěkně. A když se bavíme o tom, jak ten melanom vypadá, tak my rozlišujeme různé typy melanomu. Tohle je takzvaný povrchově se šířící melanom. To je asi tak, jak si ho všichni představujete. Vypadá jako takové tmavší znamenko, které má trošku větší a rozpitější okraje, než mívají pyhy. Pokud se bavíme o dalším, druhém nejčastějším typu melanomu, tak je to takový uzlíkový, takzvaný noduární melanom, který má výrazně horší prognózu než ten předešlý. Může vypadat například takhle ve spojení třeba s pigmentovým znaménkem, to znamená pigmentové znaménko, které se přeměnilo, transformovalo takzvaně maligně, zvrhlo v noduární maligní melanom, nebo lentigo maligna melanom, to je ten typ, který je typický u starších lidí a souvisí s tím, kolik toho UV záření naše kůže absorbuje. Vidíte, že může být opravdu hodně rozsáhlý, zejména právě u starších lidí. A tohle je melanom, o kterém jsem dřív vždycky říkávala, že je velmi, velmi vzácný. Dneska už si to nemyslím, protože my jsme tenhle rok měli 35 pacientů s akrolentiginózním melanomem. Průšvih je to v tom, že se špatně poznává. Většina lidí si myslí, je to tedy nádor, který se vyskytuje na akrech, nejčastěji pod nechtem, a většina lidí si myslí, že se jedná o subunguální hematom, že se jedná o veruku a nevěnuje takovému melanomu pozornost, a proto ty pacienti většinou přicházejí bohužel pozdě. Takový akrolentiginózní melanom byste asi všichni poznali. Na tomhle melanomu by vám taky asi bylo něco divné, pokud by ta černá skvrna neodrůstala, ale například amelanotický akrolentiginózní melanom je prostě opravdu velmi obtížně diagnostikovatelný, protože řada třeba chirurgů nebo praktických lékařů to oddiagnostikuje jako onychomykózu. Tak a to už je vzácná forma melanomu, který netvoří pigment, takzvaný amelanotický melanom, a já ho tady ukazuji jenom z toho důvodu, že pokud budete třeba dělat praktického lékaře, tak ne každá růžová skvrna na kůži je hemangiom, tak jako byla odeslaná tato dáma. Prostě růžová skvrna, která se hodně rychle zvětšuje, tak musí být také, nebo by měla být podezřelá a odeslaná k dermatologovi. Tak jak vypadá diagnostika melanomu? My se opíráme o takzvané ABCDE pravidla, dneska už i poučení laici vědí, o čem hovořím, když hovořím o ABCDE pravidlech, je to pro zjednodušení v podstatě taková abeceda znamének. A tady toho je asi nejznámější pyha, která na světě existuje. Je to pyha, která proslavila tuhletu slavnou americkou modelku. Nicméně, pokud máte znaménko, je vždycky dobré se na něj podívat i právě z pohledu této abecedy, která v podstatě říká to, že když je znaménko asymetrické, to znamená, že jedna polovina není podobná druhé. Když má rozpité okraje, tak může být zase podezřelé. Když se tam objeví více barev a nebo například barva černá, když je jeho průměr větší než 5 mm a vždy, když je znaménko vystouplé a ještě splňuje tyto atributy, tak by mělo být odesláno k dermatologovi. A my dneska na klinice, ale obecně všem dermatologům vštěpujeme to, že pokud i když si myslíte, že jste hodně zkušený dermatolog, tak vaše specifita, to vaše přesnost vyšetření pigmentového znaménka pouhým okem se pohybuje kolem 80%, a že vy zlepšíte svoji diagnostiku tím, když použijete takzvaný dermatoskop, což je taková buď ruční lupa, která je osvětlená a zvětšuje zhruba 12x, já vám ji tady pošlu, koho to zajímá, tak se může, je to kontaktní přístroj, musí se přiložit přímo na znamenko, tak zlepšíte přesnost vašeho vyšetření zhruba o 12-15%, což je určitě dobré. Takhle vypadá ruční dermatoskop, ještě radši na klinice vyšetřujeme takzvaným digitálním dermatoskopem. A jaké jsou výhody digitálního dermatoskopu? Zvětšuje znamenko zhruba 50x, dneska jsou přístroje, které zvětšují až 100x. Co pacienti mají úplně nejradši, že v podstatě v tom systému je uloženo asi 20 000 pigmentových projevů, čili který ten přístroj aktuálně srovnává, tedy to znamenko s tou databází, kterou má uloženo.
ženou a sám vyhodnocuje riziko takového znaménka. To znamená software, který vám napomáhá ještě v diagnostice, to je dobré zejména pro začátečníky. Je dobrý to, že si v podstatě ten projev uložíte a můžete ho porovnávat v čase, zda se pigmentový projev mění či nemění. Archivace snímku, ten snímek je možné odeslat pacientovi například mailem, pokud se stěhuje někam do zahraničí, anebo vytisknout fotku. Takže má v podstatě jenom výhody. A tady je jenom takový obrázek toho, jak si to představit. Tady je piha, která vypadá docela neškodně, jako malá, nenápadná. Pokud použijete dermatoskop, tak předpokládám, že i vám na ní přijde něco zvláštního. Vidíte, že splňuje všechny ty atributy A, B, C, D, E. Takže možná tedy ne E, protože není elevovaná, ale ABCD pravidla, a proto je podezřelá a je to také melanom. A co je zajímavé, je, že když se tedy hovoří o pacientu s melanomem, tak si ho představujete asi takhle. Je to člověk, který má opravdu hodně pigmentových znamenek, z nichž jedno je melanom. Ale pacient s melanomem může vypadat taky takhle. Je to člověk, který má v podstatě jenom jeden jediný pigmentový projev a to je melanom. A kdybyste si měli tipnout, tak jaký si myslíte z těchto pacientů bude mít lepší prognózu? Ano, ten vlevo, to je možná pro někoho překvapení, ale je to z toho důvodu, že pacienti, kteří primárně už mají hodně pigmentových névů, tak pravidelně chodí k dermatologovi. To znamená, že ta šance, že se zachytí melanom včas, je vysoká, jako to bylo u tohohle pacienta, zatímco tenhle ten pacient vůbec ani nevěděl, že na zádech má pigmentovou skvrnu, a k lékaři, k dermatologovi ho přivedlo až to, že měl krev na pyžamu. Takže jeho prognóza s tímto pokročilým melanomem je určitě horší než u toho pacienta nalevo. A u melanomu stále nejdůležitější je histologické vyšetření a nejdůležitější je, jaká je tloušťka melanomu, to znamená, jak hluboko prorůstá do kůže. A pokud se budete věnovat chirurgii, tak budete poučeni o tom, že melanom se nikdy neřeže těsně kolem toho znaménka samotného, ale že musí existovat takzvaný ochranný lem, protože melanom je jeden z nádorů, který může mít takzvané satelitní metastázy, které primárně na kůži nevidíte, ale můžou být rozmístěny kolem toho nádoru. A proto jsou už definované, jasně definované ochranné lemy, jak melanom vyřezávat. Tak a tohleto je obrázek z roku 1945 a je to z newyorské nemocnice a není to žádné válečné trauma, ale je to pacient, který měl melanom v podbřišku. A už naši kolegové někdy tedy zhruba před 80 lety věděli, že melanom je nebezpečný. A krom toho, že mu vyřízli melanom někde na břiše, tak mu v podstatě provedli disekci lymfatických uzlin jak v ingvíně, tak v axilách, ale v podstatě mu provedli odebrání všech lymfatických cév na konkrétní straně. A to z toho důvodu, aby zjistili, zda se ten melanom šíří lymfatickým systémem a aby ho vyléčili. A my jsme dneska postoupili trošičku dál a v podstatě celý tento systém, tuto metodu jsme nahradili vyšetřením takzvané sentinelové uzliny. A vy ji možná znáte už z jiných oborů, protože se využívá i v urologii, v gynekologii a podobně. A tento malý kousek tkáně nahradil tento obrovský výkon, který byl proveden v roce 1945. A vy víte, že sentinelová uzlina je první spádová mízní uzlina u melanomu, nesmírně důležité vyšetření, protože pacient, který má zasaženou sentinelovou uzlinu, má zhruba asi 5x horší prognózu než ten, který má melanom pouze na kůži. A my to vyšetření sentinelové uzliny provádíme u nás na klinice. Jsme na to docela hrdí, protože jako jediní v České republice ho provádíme v lokálním znecitlivění. To znamená, že pacient nemusí absolvovat celkovou narkózu. A kromě toho, že si značíme to místo radioaktivně, tak ještě používáme dvojí značení, tedy patentní modří, tak jak to vidíte tady. A je to velice příjemné při hledání sentinelové uzliny, protože tady vidíte tu aferentní lymfatickou cévu a vidíte vlastně, že ta uzlina tedy má nejenom radioaktivní signál, ale je i zbarvená modře, což tu metodu určitě zkracuje a zpřehledňuje. Tak a dostávám se k poslednímu tématu, k terapii melanomu, protože tady je určitě o čem hovořit. A když se podíváte na publikace, které se týkají chirurgie melanomu, tak najdete takového guru, dermato-onkologa přes chirurgie, a to je profesor Morton, který prostě říká o melanomu chirurgie, chirurgie, chirurgie. Zatím my si také stojíme, to stále platí. To, co se chirurgicky u melanomu dá vyndat, je vždycky nejlepší. A to, že to má cenu,
Toho příkladem je tato pacientka, která měla v roce 2004 rozsáhlý melanom. Vidíte, že měla spoustu satelitních metastáz, my jsme jich napočítali ve kštici zhruba 60 a ona po operaci v roce 2017 vypadá takto, bez jakékoliv systémové léčby. Čili tady se to vyloženě vyplatilo. Ale jsou pacienti, kteří jsou prostě z našeho pohledu neresekovatelní nebo prostě radikálně neresekovatelní a v tom případě hovoříme o metastatickém melanomu, který je nutný nějak systémově léčit. A ještě než se objevily nové molekuly v onkologii, tak se rok přežití u metastazujícího melanomu pohyboval někde kolem 25% a naši pacienti, kteří měli metastatický melanom, dva roky přežívalo pouhých 10%. Nicméně ta situace se významně změnila někdy zhruba před 7 roky a začaly se využívat nové molekuly, o kterých se hovoří dneska obecně jako o biologické léčbě. A ta léčba se dneska dá rozdělit v podstatě na dva směry. Jedním z nich je takzvaná cílená léčba, která cílí nejenom na jednotlivé buňky, ale na v podstatě jednotlivé mutované geny v té buňce a jednak takzvaná imunoterapie. Ta imunoterapie posílí váš imunitní systém, takže lékem, který nakonec eliminuje ten tumor, není ten lék samotný, který pacientovi podáváte, ale je to váš imunitní systém, který vás nádoru zbaví. A dneska já už jsem hovořila o tom, že je důležité, že vlastně tu informaci, kterou já čekám od histopatologa, není jenom to, jaký je to melanom, jak je tlustý, ale dneska pro nás je velice důležité i genetické vyšetření melanomu. A my dneska víme, že melanomy se tedy mohou dělit podle toho, jaký mají zmutovaný gen i na molekulární genetické úrovni, což je možná pro pacienta irrelevantní, ale pro mě je to velmi důležité, abych věděla, jaký typ léčby jsem schopna mu nasadit. A víte, že o cílené léčbě se dneska prostě hovoří všude, že jsou informováni i laici pomocí internetu a různých jiných médií. A ta cílená léčba u melanomu je založena zejména na tom, že existuje konkrétní takzvaná BRAF mutace, kterou má více než 50% maligních melanomů. A cílená léčba je právě zaměřena na tuto zmutovanou takzvanou BRAF kinázou, která je jednou součástí takzvané MAP kinázové signální dráhy. A když byla ta cílená léčba poprvé použita, tak to vyvolalo doslova nadšení, protože se podívejte na PET-CT snímek jednoho pacienta s metastazujícím melanomem a takhle vypadal za 15 dní. Nejenom, že je velmi účinná, ale funguje opravdu velmi rychle a dokonce bych se nebála jí přirovnat k efektu antibiotik. A tady vidíte i vodopádový graf z té první studie, připomínám, že to byla studie fáze 1. Vidíte, že v podstatě z těch pacientů jenom byly dva, kteří neodpověděli a jinak u všech došlo ke zmenšení nádorové masy. A my samozřejmě s těmi léky také dneska pracujeme, ať už na úrovni klinických studií, tak jsou to léky, které jsou dneska běžně používány u pacientů, jsou hrazeny zdravotními pojišťovnami a vidíte, že ten efekt je opravdu dobrý. Tohle to je po 14-denní léčbě obrovské jaterní metastázy a jejich zmenšení, ale i kožní metastázy. Tohle to je pacient, který měl obrovskou masivní lymfadenopatii v levé axile. Měsíci to bylo kontrolováno ultrazvykem, došlo k úplné kompletní remisi toho nádoru. Nicméně, když se řekne A, musí se říct i B. Samozřejmě, že i tato léčba má svoje nevýhody. Tady se podívejte na pacienta s melanomem. V den 0 obrovská metastáza v lumbální oblasti, v den 15 její zlepšení, v den 60 byl prakticky zhojen používání této léčby a v 10. měsíci vypadá takto. A největším problémem právě cílené léčby je vznik takzvané sekundární rezistence. To znamená, že pacient zpočátku odpovídá, nicméně postupem času přerostou kmeny nádorových buněk, které jsou k této léčbě odolné. A protože se to ví, tak se používají různé kombinace léčiv, jako například zablokování MAP kinázové signální dráhy na dvou úrovních, což vede k oddálení rezistence. Ale pořád nejsme tak daleko, abychom o pacientech hovořili jako o vyléčených.
Tím druhým směrem je i imunoterapie, kde teprve získáváme svoje zkušenosti, protože to je tak trošičku úplně jiný systém, než na který jsme zvyklí i z pohledu nežádoucích účinků. Ale takovým tím motem imunoterapie je vlastně zvýšení protinádorové aktivity aktivací té lymfocytů. Ten systém je opravdu velice složitý. Těch molekul, s kterými se dneska setkáváme i na úrovni klinických studií, je opravdu hodně, ale vesměs, pokud se hovoří o imunoterapii, hovoříme o ovlivnění takzvaných kontrolních bodů neboli checkpointů. A tenhle ten semafor ukazuje v podstatě to, jak je to hodně složité, protože na té lymfocytu je zhruba asi 150 takzvaných aktivačních receptorů a inhibičních a vaším cílem je buď aktivovat ty aktiviční, aktivovat ty aktivační a nebo inhibovat inhibiční. A my jsme dneska na úrovni, že zejména inhibujeme inhibiční receptory, což se dá přirovnat asi k téhleté dámě, která chtěla stoupnout na brzdu, ale v podstatě jsme jí v tom zabránili, to znamená, že ten imunitní systém pokračoval stále dál tak, jak měl. A nevýhodou té imunoterapie je to, že zhruba 30% pacientů na ní prostě nezareaguje. A my dopředu nejsme schopni predikovat, který pacient zabere či nikoliv. To znamená, že nám chybí takzvaný biomarker. A tohle byl pacient, podívejte, jak vypadal v průběhu té imunoterapie. To si asi nikdo nepřeje z nás takové pacienty mít ve sledování, protože je to samozřejmě nešťastník. Na druhou stranu, tenhle obrázek jsem si počala od své kolegyně z Bratislavy, ne, že bych neměla svoje obrázky, ale ta pacientka je opravdu strašně zajímavá, protože vidíte, že měla podobný melanom jako ten pacient na předešlém obrázku. Měla rozsáhlou infiltraci levého prsa metastázami melanomu, má i lymfedem z důvodu melanomu. Takhle vypadala v týdnu 12 imunoterapie. Co bylo zajímavé a možná i pro vás to bude zajímavé, že u některých pacientů se vytvoří nežádoucí účinky například v podobě exantému, anebo pak tohle to není její kreativní kadeřník, ale tyhle ty vlasy takhle opravdu zbělaly v podobě vitiliga, také částečně vypadaly na úrovni takzvané alopecia areata a to všechno se odrazilo v efektu, takhle vypadala ve 24. týdnu a takhle ve 30. měsíci, čili tady se opravdu dá hovořit o tom, že ta pacientka je vyléčena, pokud žije více než 2 roky v kompletní remisi, tak takové pacienty považujeme za vyléčené, protože většinou přežívají opravdu i delší dobu a tady ještě obrázek před a po. A co je nového, i u melanomu existují věci, které jsou úplně nové, které se týkají například minulého roku a tady nemůžu nezmínit takzvanou vakcínu. Možná, když se řekne vakcína, tak si představujete něco jako očkování proti melanomu. Tak daleko ještě pořád nejsme, ale existuje vakcína, která využívá v podstatě herpetický oslabený onkolytický vir, která se aplikuje přímo do metastáz melanomu a velmi pěkně zabírá to z toho důvodu, že v podstatě se selektivně vychytává v těch nádorových buňkách a zase přes imunitní systém je schopna zlikvidovat. A druhou věcí, která je nová, je takzvaná tekutá biopsie. A tekutá biopsie se dneska provádí na všech těchto nádorech, které jsou tady vypsané, konkrétně také melanom. A tekutá biopsie znamená v podstatě pro pacienta pouhý odběr krve, kde se zjišťuje cirkulující nádorová DNA. A nejenom, že jsem schopna pomocí tohoto pouhého odběru krve pacienta diagnostikovat, to znamená, že zjistit, jestli má metastazující melanom, ale co je pro mě ještě důležité, ještě důležitější, je, že jsem schopna monitorovat, jak ten nádor se vyvíjí ještě předtím, než udělám například CTčko. To znamená, že hladina neboli kvantitativní odběr té nádorové cirkulující DNA je pro mě velmi významný a ještě se ukáže, jak moc je důležitý. A kdo dělá onkologii, tak dělá samozřejmě i prevenci, protože prevence je ještě důležitější než léčba a dispenzarizace pacientů. A možná jste slyšeli, že my na klinice pořádáme akci, která se jmenuje Stan proti melanomu. My jsme hodně přemýšleli nad tím, proč těch pacientů na ty preventivní kontroly do nemocnice chodí tak málo. A tak jsme se rozhodli, že se těm pacientům tak trošičku přizpůsobíme a vydali jsme se do ulic a několik let už vlastně otvíráme takzvaný stan proti melanomu, to je takový vyšetřovací stan, který se vlastně otevře někde na náměstích, je to typicky třeba na Václavském náměstí, ale v poslední době, protože byly protesty, tak jsme nuceni jezdit i do Ostravy a do Brna, a tam se pacienti vyšetřují. Těch pacientů se tam vyšetří opravdu hodně, uděláme zhruba
1000 pacientů denně, protože je otevřeno 7 ambulancí. Ten záchyt je obrovský, protože my se samozřejmě nesnažíme tam vyšetřit celou populaci, která se prostě pohybuje na náměstí, ale snažíme se opravdu pomocí médií tam pozvat lidi, kteří mají nějaké znaménko s otazníkem nebo znaménko, které se mění, čili ty lidi už tam jdou cíleně. Takže ten záchyt je vždycky zhruba asi 50, zhruba kolem 50 melanomů za 4 dní a podaří se nám během těch 4 dnů vyšetřit asi 4000 lidí. A tady už bylo avizováno, že pro vás mám otázku a ta otázka nebude úplně jednoduchá. Tady se vás zeptám, pokolikáté si myslíte, že se konal v roce 2017 stan proti melanomu? Tady máte nabídku a zkuste si někdo z vás tipnout. Tak 11. Ještě někdo nějaký? 5. Dobře, takže 11 je správně. Kolega dostane tady mužský balíček. Hodně gratuluju. A ještě kolegyně, která říká 11. Vy jste tu byla, nebo ještě někdo? Vy nevíte, dobře. Takže tady je ještě jeden dámský balíček. Tak jestli... Dobře, tak jo, tak děkuju. Takže vám gratuluju. Děkuju, děkuju. To jste mě potěšili děkuju. Oba. Dobře, takže tím vlastně skončila moje přednáška a můžete se ptát, pokud vás něco zajímá na toto téma. Jestli sebou přináší, tak slina hyaluronová nějaké nežádoucí účinky a když se rozhodne, nebo podle čeho se rozhoduje, jestli tomu pacientovi aplikuje raději botulotoxin, nebo kyselou hyaluronovou. Tak otázka byla, já vezmu mikrofon, jestli kyselina hyaluronová má nějaké nežádoucí účinky a kdy se rozhodujeme, jestli dáme botulotoxin nebo kyselinu hyaluronovou. Tak kyselina hyaluronová se snáší velmi dobře, protože je to vlastně přirozená látka, s kterou se organismus setkává běžně a má jí v podstatě v organismu, akorát, že je připravována průmyslově, takže spíš jde o to, jestli se ten výrobek udělá kvalitně a jestli tam nejsou nějaký balastní látky toho výrobního procesu, ale jako většinou se neděje vůbec nic, čili nežádoucí účinky víceméně nejsou. A samozřejmě nepříjemný je to, když třeba děláte kyselinou hyaluronovou mezoterapii, tak opravdu musíte píchat jedno místečko vedle druhého, kam dáváte desetinu mililitru. A to je samozřejmě trochu pro toho pacienta diskomfortní. Říká se, že nejvíc bolesti získá klient od dermatologa. Takže to jsou právě tyhle ty metody. Co se týče volby, jestli botulotoxin nebo kyselinu hyaluronovou, pokud máte člověka, který má výraznou mimiku a chcete působit komplexně, tak začínáme botulotoxinem, aby jsme zrelaxovali ty oblasti, kde se mračí. Ono tou relaxací vlastně i trošku natáhnete tu konkrétní oblast, čili v některých případech, kdybyste začali kyselinou hyaluronovou, tak tam máte bouličky, protože vlastně to máte jakoby překorigovaný. Takže je dobře udělat nejdřív botulotoxin, počkat 14 dní a potom ještě doplnit tam, kde jsme nebyli úplně 100% úspěšný, úplně tu kyselinou hyaluronovou, anebo nějakou mezoterapii, nebo něco, čili tu, řekněme, metodu používání drobných špichů naředěnou kyselinou hyaluronovou. Jaký další dotaz? Vidím, že je smršť přímo. Mě by zajímalo, jestli máte v dermatologii prostor pro psychologii, zvlášť těch chorob, které jsou chronické, jestli máte čas. Prostor je velký, příležitost malá. Takhle bych to asi řekl, určitě bychom potřebovali profesionální psychologii. Já když jsem začínal v roce 84 na Karláku, tak jsme tam skutečně měli psychologa na klinice a pacienti si mohli konzultovat svoje problémy, ať už u psoriázy, atopického ekzému, vlastně všeho. Takže i bercový vřet u starších lidí je samozřejmě diskomfortní a určitě nějakým způsobem omezuje, když třeba trošku méně, než když je to 30-letý člověk. S postupem kalkulací výkonů a s postupem úhrad a tak prostě psycholog z dermatologie vypadnul, protože ho nemáte čím zaplatit a museli byste ho sponzorovat.
Takže určitě je tam potřeba v některých případech takový ty, řekněme, třeba sebepoškozování, kdy najdeme prostě poranění na kůži, který není vysvětlitelným zdravotním stavem pacienta, tak tam samozřejmě konzultujeme buď psychologi, což je pro toho pacienta asi trošku přijatelnější než psychiatry, ale on se tam pak postupně nějak dostane, čili ta spolupráce mezi oborová tady samozřejmě je a je nutná, ale je to spíš pro vybraný případy, není to takový ten sympatický komfort v podstatě pro každého, který si třeba ani netroufne nějakým způsobem vyjádřit ten svůj problém a zase na druhou stranu my třeba máme společné vzdělávání, takže i s kolegy třeba z psychiatrie děláme třeba přednášky pro dermatologii, kdy nám třeba radí, jakým způsobem se vyptávat, jestli pacient chce spáchat sebevraždu, jo, ne, jako říct, hele, a co nechtěli jste se třeba někdy taky už zavraždit. A většinou pacient buď řekne ne, anebo ho to napadne, že by to mohl udělat. Čili spíš jde o to nějakýma postupnýma krokama se začít vyptávat, jako ten váš problém je asi závažný, že jo. Uvažovali jste, že by bylo řešením třeba nějaký jiný způsob, jo, a tak dále, jo, čili navádět, aby on sám případně se k tomu přihlásil. Jaký další dotaz? Ano. Víte, jestli pomáhá ten No, ono vás to zbarví komplet, takže tam vždycky jako ten barevný rozdíl je. Samozřejmě, když to přeženete, tak to asi pomůže, ale já jako pro ten melanotan v zásadě nejsem, protože my pořád, tam to není tak, že by vás to jenom obarvilo. Tam to opravdu jako nutí ty melanocyty pracovat, ale z tohohle toho pohledu si myslím, že by to mohlo fungovat pouze v situacích relativně časného vitiliga, kdy tam ještě ty melanocyty nejsou v těch lokalitách úplně zlikvidované. Pokud už tam melanocyty nemáte, tak ani nemůžete stimulovat tu melanogenezi, protože prostě to nikdo tam neumí v tom místě vyrobit. Takže tam by to asi nefungovalo vůbec, ale možná v těch počátečních stádiích, jo, ale u vitiliga v podstatě je potřeba spíš imunosupresivně působit nebo nějakou kombinaci třeba správně řízení fototerapie a nějaký lokální imunosuprese. Jaký další dotaz? Něco na paní docentku? Nádory vás nezajímá. Dobrý. No, finančně náročná je. Pokud se bavíme o té cílené léčbě, tak stojí zhruba asi 200 tisíc na měsíc. Imunoterapie stojí trošičku méně. Mhm. Ale vychází to zhruba mezi 100 a 200 tisíc měsíčně. Mhm. To proplácí pojišťovna i přesto, že ta indikační kritéria jsou relativně jakoby striktně nastavené. Musí být pacient takzvaného ECOG 0 a 1, čili relativně pacient, který je v dobré fyzické kondici. A co asi nás trápí nejvíce, že pacienti s melanomem mají ve 30% mozkové metastázy a ty pojišťovna neproplácí, čili pacient, který má mozkovou metastázu, je také vyřazen z tohoto programu, takže to je taková svízel. No. Jak vlastně s tím přežitím těch lidí s tím melanomem, když člověk má to vyříznul a následně tam je bylo řečeno, že do 5 let v podstatě 50% umírá, tak po jaký době je ten člověk považovaný, nebo dejme tomu jakoby za vyléčeného, že to nějak přečkal, jestli je tam nějaký období, který když přežije, tak potom je ta pravděpodobnost lepší. A druhá věc, jsem se chtěl zeptat na léčbu atopického exému jako takovýho. I díky osobní zkušenosti, jaký je to pokrok. S tím melanomem je to tak, že nejvíce jako recidiv, nejvíce recidiv vidíme hned první rok po vyříznutí toho melanomu. Dalším takovým jakoby kritickým bodem je třetí rok a další pět let. A zhruba po pěti letech my vlastně i zvolňujeme, co se týká té následné léčby i těch kontrol. A po deseti letech je předáváme do takzvané dispenzární péče k praktickému lékaři nebo ke spádovému dermatologovi. Čili samozřejmě, že melanom může metastazovat kdykoliv. Známe i
pacienty po 20, 25 letech, ale zhruba asi tak ten první rok je vždycky nejrizikovější a po 5 letech si tak trošičku oddechneme všichni, ale ty statistiky hovoří tak, že vlastně ještě do 10. roku věku se v podstatě ta exacerbace onemocnění může objevit. A samozřejmě záleží na tloušťce toho nádoru, s jakými vstupními parametry jako vy vstupujete vlastně do té péče nebo do té léčby, tak to je samozřejmě velmi důležité. My se snažíme odchytit v takzvaném adjuvantním režimu, to znamená, že ty pacienti, kteří jsou po vyříznutí melanomu, eventuálně odstranění spádových uzlin, tak dostávají okamžitě nějakou takzvanou adjuvantní léčbu neboli zajišťovací léčbu. To znamená, že je vlastně zbavit toho nádorového bujení hned v počátku a to se zdá být nejúčinnější i v oddálení nějaké recidivy. No, na mě zbyl teda ten atopický ekzém. Samozřejmě léčba atopického ekzému je pro každého, a to jak pacienta, tak lékaře, výzvou. Prostě pacient s atopickým ekzémem je v podstatě pravidelným hostem dermatologické ordinace a záleží spíš na rozsahu toho onemocnění, čili těch možností, jakým způsobem se snažíme ten atopický ekzém držet v šachu, je celá řada. Ty nejmírnější formy, které jsou charakterizované především suchostí kůže, která už sama o sobě vlastně svědí a tím, jak si pacient tu kůži škrábe, tak tam uvolňuje nejrůznější cytokiny. Víte, že třeba kyselina 12, dehydroxyeicosatetraenová, se právě mechanicky uvolňuje z fosfolipidů buněčných membrán přes řetězec kyseliny arachidonový a tím vlastně zvyšuje zánět, čili pacient sám si vlastně vytváří ty projevy. Já jsem jednou na nějaký přednášce v Rakousku slyšel takovou provokativní myšlenku, že vlastně atopický ekzém kromě svědění nemá žádný jiný příznaky a suchosti kůže, že všechno ostatní si na té kůži vyrobí pacient sám. Ono je to přehnaný, ale ilustruje to trošku, jak ta patogeneze toho onemocnění vypadá. Pokud potom je stav horší, tak my se snažíme prostě za každou cenu zastavit ten začarovaný kruh toho svědění, škrábání, vytváření nových projevů, tím uvolňování dalších cytokinů, uvolňování superantigenů ze superinfekce stafilokokama a dalšího zhoršování. Čili tam se nebojíme nasadit relativně krátkodobě nějakou intenzivnější léčbu, třeba i systémový kortikoidy, nebo dneska už máme k dispozici třeba cyklosporin a máme už třeba dupilumab, což jsou biologika zase na té úrovni, o které jsme tady mluvili, jak cenový, tak účinnostní. Čili přerušit prostě ten začarovaný kruh a potom zase pokračovat dál. Taková dlouhodobější udržovací terapie třeba v projevech, které jsou, nebo na těch místech, kde se ty projevy tvoří, tak je třeba lokální imunoterapie, to znamená buď tacrolimus nebo pimecrolimus v lokálním podávání, ale nejenom během té akutní fáze, kdy to dáváme většinou s kombinací s nějakýma kortikoidama v nějakém třeba sekvenčním režimu, ale ty preparáty se dají dávat dlouhodobě, ale nedávají se dvakrát denně, tak jak se lokální imunomodulátory dávají, ale dávají se třeba jenom dvakrát týdně v těch místech, kde se ten atopický ekzém tvoří a to je schopný prodloužit ty období mezi recidivama na další období. Čili je to taková nějaká strategie do toho hodit třeba nějaký pobyt u moře, nějaký to sluníčko, fototerapie, fotobalneoterapie. Čili je to taková jako složitější kombinace a vždycky v tom aktuálním stavu je potřeba naladit nějakou tu správnou léčbu, která pacientovi pomůže. Tak, nějaký další dotaz?